Když byla Andrea vyskákaná, odjela s prominenty do půjčeného ateliéru, kde ji už čekal kamarád a kolega Jiří Plojhar. Toho se Andrea rozhodla zmalovat a nafotit. Vy, když jste nás dala do ateliéru na focení, tak já jsem trochu čekala, že vy budete tou fotomodelkou a tady bude nějaký zkušený fotograf a ono je to naopak. No, ono je to naopak, lebo já už jsem byla fotěná dost a už mě to až tak nebaví. Mě vlastně teda začalo bavit fotit někoho jiného. A dneska jsem si vybrala Jirku, mého kamaráta, velmi šikovného herce. A robím z něho čiernu branu. Fotím proto, protože je to moje hobby, je to fakt činnost, pri které úplně že zabudám na čas. Keď můžem, tak vyberám si vlastně kamarátou, hercou, s hercem se mi pracuje strašně dobré. A většinou jich nějakým zvláštním způsobem malujem. Alebo jsou povinny vlastně robit nějaké zaujímavé emocie. A když teda tady budeme konkrétní, sama jste to nazvala jako černá vrána, tak můžu vědět, jaký emoce si pod tím představujete? Takovou vlastně černou vránu jsem zažila na natáčení pohrebu. A pán, který se každý ráno prostě si dá make-up, robí si černé oči, tak sedí v té černé sanitce a vozí ti mrtvoli na cintorín. Co chlape, Andrejko, v životě? Ono vždycky někdo na obzore, ale nějak jsem nestretla muža, který by mě zaujímal takým způsobem, aby jsem začala vzťah. Prostě čekám na něco, alebo na někoho, kdo má nějakým způsobem, že okuzdy, alebo že se mi začnou triasti kolena a teraz budem pozerať stále na mobil, když mi přijde SMS, tak to chcem zažít. Musela vás Andrea hodně přemlouvat k tomuhle focení? To tak nejdřív jsem se divil, jako proč já a proč zrovna jako od Andreje a tak. Pak jsem o tom začal přemýšlet a vyžádal jsem si, jak už Andrejka říkala, že chci vidět některé práce její. A to jsem teda pak čuměl, musím uznat, že jsem viděl některé své kolegyně a kamarádky v perfektních jako pozicích, úplně nastylizovaný se zrcadlem, s krví jako a tak. Ty dekadentní věci to byly. Tak jsem nakonec usoudil, že proč se nenechat taky takhle nějak podobně od Andreje vyfotit.